Já vás vítá u dalšího, Ty jsi Teda. nemocnej. teda prvního videa. Takže já vás zdravím u dalšího videa. Wait a minute! Who are you? Stupid! A tentokrát je to Portal 2 a je to poprvé, co mám vlastně společný kanál. A nahráme tady teďko Portal 2. Asi rovnou začneme, ne? Teď jsme tady v jedničce. Tak doufám, že to stihneme teďko v jednom videu, tu jedničku, to bylo fajné. Hello again. Pro lidi, jo, tak Táhni. jdi. No taky. No, to teď. Teď pojď, ty. Jo, počkej, já můžu projít, aha, dobře, tak já projdu. Děkuju. Tak, můžeš jít. Ne, zůstaň tam, ty kreténe. Tady. A kam? No, projdi. A jo, vidíš? Musíš jít na portál. Hello there. Hello there. Bylo jednoduchý. Nothing No, hard. Albert nothing hard. Einstein jsme my normálně. To je se mnou špatně. Ty se stojíš špatně. Všechno je s tebou špatně. Zase mám tu kohete, ono se to furt typěná, to je strašný, jo? Do toho portálu, jo, tak jo. Jo, a táhni tam. Dík, tak čus. Čau. Počkej, otevři to. Ještě tebe, jak to mám projít, vole. Počkej, ne. Otevři to ještě jednou. A jak to mám projít? A jo, takhle. Ty jsi Sorry, mocný. nehr to. Jupi, oh shit. Ale nebylo těžký. Co je tohle? Tlačítko, bum. Je tam náhodou máš Jo, timer, čum. To je timer, no. Tak jo, No tak... nic. Počkej, jeden portál sem, druhý jo. tam. Můžem? 3, 2, 1. Drej. Dobrý, jsme to stihli, jak Dobrý. šefové. Co teď? Koule! A jo, tak jde tady. Co je, uhni. Moje. Easy. Ta hra je moc jednoduchá prostě. Počkej. Param. Ne, mě, aj! Ty jsi idiot. Moje péro. Au kurva. Zalez tam vole, už se nevracej. Ještě to nebaví, jak nás furt to zabírají. Jaký ne? To je morbidní. Máš kostku. Oh shit, ne. Au. Jau. Můžeš něco dělat. Jo, sorry. Já vím, že to musíš udělat. No. Ty hajzle. No, dej si portály tam. To je dobře. Sakra, počkej. Co za to prosím? Tady můžu. Krása. Ty. Jak to, že se ti to nezavřelo? Protože jsi to nezavřelo. To tady. Tlačítko. Ne. Vyštěte to! A píši, jak má holka, ale co mám dělat? Goddamn right. Nic neuděláš, no. Jo, musíš je prostě zneškodnit. No. Tady portál sem a sem. Jo. Proběhneš to? Zvedni to, běž na to tlačítko. Ty prašíš naše kamarády. Ty zrudo, přesně tak. Ne, on spadnu, ale nemůžu zabít. Tak to kosko polož na zem. Bakčus. Face, skok. Tu. Ty hajzle. Moje hlava, vole. Přesně šát na mojí kouli. A Počku do čuráka, vole. Ty prase. Ale ticho.
Co mě? No, co děláš? Jo, blbče, vole, vyhrál jsem. Ano, to je to naskriptovaný. O ne. Běž ty teďka. Já jdu, tak jo! To je strašně tripy. Mám dolů. Já nechci dolů, já chci rovně. Nahoru. Idiote, vole, dolů. Nahoru. Běž. Ty se mě snažíš zabít. Konč. Nebyle. Jo! No nic. Ty prase. Tam mám jít já, že? Hádám. Ne, já tam jdu, ty jsi nemocnej. Tak běž. Proč se s tebou... Do hajzlu. Proč se s tebou hraju, vole, jsi normálně nemocnej. Vůbec, vole. Ne! Ty jsi fakt šešek, kámo, ty jsi fakt nemocnej. Proč bych to s tebou hrál, ty vole? Ale já jsem si teďka spletl tlačítka, slibuju. Jo, já jsem si spletl tlačítka. Ne, fakt. Já jsem se asi spletl, vole, mámu, když jsem jí tu tvojí. Ty jsi fakt prase. To nic. Běž. Ty jsi fakt nemocnej. Ne, počkej, neskakej tam. No, pohodička. No. Teď se nedostaneš možná. Ne, počkej, na to nemám portál. A je v píči, lochu. Protože ty jak jsi zabil. Co jako dělat teďko? Běž. Uní. Počkej. Běž tam doleva. Vidíš tam něco? Fotra! Tak nic. Jo! Jsi chytej docela, ty vole. Já jsem udělal co Nic, jdu tam. Ale ty to neumíš. Ty No to to- umíš ovládat. Ty to prostě neumíš ovládat, chápeš, to bylo úplně easy. Dělej. To nestačím. Já ho nestačím. Já ho neznačím. Teď já jsem na tom stál. Přísám Nestál. čum, já na tom stojím a ono se to nedá nic. Protože tam je ta Můj taky kostka. stojí, já taky nic nedělám. Ale tam je ta kostka asi bugnutá po ti, nebo já nevím. Ta kostka je tam dole. To je jedno, dej to dolů. Aha, já ani na to nemůžu skočit. Ona ta kostka je pod tím a ono si to zasekne. Aj, vykomáme, počkej. Jo. What? Čau. I have an idea. Je problém. No je ten kluk teplej. Čau. On je teplej. A ještě mě za to rozmlátí. Tahni. Pryč. Já jsem ti ho zrušil. Já tě tak nestačím. Zabij mě. Jo, nastal se toho kuko, on je prostě teplej. Ale za to můžeš ty, teď za to můžeš ty doslova. Za to, že jsem ho zrušil. No a za to, že jsi kokot. Nemocnej. Nech to tady. A neruš ho. Nahoru. Nahoru. Nahoru jsem to dal, jak jsi chtěl. Jo, já se dám tady na zkratku, vole. Tak. Nahoru. Jsi si jistý. Dolů. Tentokrát se to neřekl. Čau. A nahoru? A musíš zabrat tu kostku. No? Neskutečný, vy jste to dokázali. Ale tady dej portále. No mě je zle, chci být. Je, to bylo tak jednoduchý, ty co děláš. To trvalo 5 minut, ne? Jo, sekundu. 2 minuty nejvíc. Jo, ne. Vypadni. Jdeš aj na mě. Já se ti chtěl zamávat. Ty jsi fakt, no, Autism mrde. Máš autismus. Tohle není soutěž, ale je. Aha, ok. Koska se potanosováno. Takže jak tam? Otevři mi to. Tady mi to dej asi, nebo já nevím. Ty mě strašně zabiješ.
Nic, už to nechám včeru zvedat na Já jsem to strašně věděl. Hajja. Co teď? Tam je ještě jedna. A shit. Good. Hello there. A tě nechám vyjet asi co nejvíc nahoru, a to budu muset dát. asi Jo, semka doleva. Dá doprava. Jedu nahoru, ty zmrde. A koukám. Čumí na tebe kamera. Tam něco skáče dole. A jo, toto. To je ta platforma. No dobrý, tak už otvírej. Tak čus, měj se. Au. Hm? Čau. Čauky. Ty mi to zrušíš, že? Jsem myslel, že budeš zmrt. Příště. Stejně seš. To bylo easy. Nečum. Čím máváš, ve? Ani zmrde. Tě mlátím, No já seš, tě mlátím. kámo, víš jak seš tupej, ty vole. No já nevím, jelikož jsem řekl kulatej, no nejsem. Nejseš kulatej. Ty jsi kulatej, ty jsi tupej. Jak můžu být tupej, jsem kulatej, vole. To retardovaný. No to taky jsi retardovaný. Ale ty, vole, blbče. Fuj. RP. Lomeno mi umřel. Co? On je kokot ten kluk. Ty jsi nemocnej. Nazdar. 3, 2, 1, teď. Nezmáčko z toho, blbče. Ne. Sakra. Ty hajzle. Hej! What the? Čum? Arizám? Pojedou za tebou. Au! To udělala ona, Jak jako neúspěšný pokus, ty vole. Gladeon, ty svině. Jej plesknu. Točil začínající. To nic. Glados, tak dík, ty svině. Já! Kam letíš? Ty obče... Co tě je? Nic. Nová. Takže pro tohle video to bude asi všechno. Já děkuji, že jste se dívali, můžete zanechat odběr, like a nějaký komentář a jo, mějte se hezky. Ahoj!